snažím se stávat teda brzo, protože myslím si, že ta atmosféra tam jde nejvíc nacítit právě ráno, když se všechno probouzí, když začíná novej den. Hledání pomocí detektoru kovů. Dobrý sluha nebo zlý pán? Detektoráři, kteří se stali dobrovolnými a zaškolenými spolupracovníky archeologických pracovišť, se mohou pod odborným vedením legálně vydávat za záchranou a objevením archeologických nálezů. První moje pocity jsou takový, že přemýšlím nad tím, jak ty lidi žili v té době na tomhle tom samém místě, na kterým se teď pohybuju o 2000 let já. Představuju si v podstatě to obydlí, osídlení a pohyb těch lidí. Když vlastně pípne ten detektor, tak okamžitě přichází to nadšení. Já bych sem to přirovnal k tomu, prostě každý chlap, každý má v sobě toho lovce. Jakmile vysvítne zelená barva, tak v oči, v hlavě nastává ohňostroj prostě. Počet archeologických památek v zemi není nekonečný. Naopak, kvůli intenzivnímu zemědělství, stavebnictví a zlodějům jich rapidně ubývá. To, co se dnes ztratí nebo zničí, již nebude možné v budoucnu nahradit a nikdy neodhalí svůj unikátní příběh. Prostě ten předmět, nevnímám ho úplně jak jenom tu věc, ale jak prostě je to kniha, která v sobě nese neuvěřitelný osud, neuvěřitelný příběh. Kdo to vyrobil, kde se to vyrábělo, kdo to měl v ruce, jaký ten člověk byl. Každý předmět, bez ohledu na jeho kvalitu, rozměry, krásu či materiál, může významně obohatit znalosti o dávných obyvatelích naší země a o jejich pohnutých osudech. Proto musí být vždy správně zdokumentován a předán odborníkům ke zkoumání. Chci, aby prostě jednou si řekl, že jeho otec prostě byl správný a měl nějaký sen a bojoval za to a prostě dělal správnou věc pro všechny a nebyl jenom takový, že chce prostě peníze. Přinesl jsem nějaký nálezy, které se podařily tento rok najít. Super, tak se na ně pojďme rovnou podívat. Svědomití a poctiví zájemci o památky jsou neocenitelným přínosem pro archeologii. Každý z nás se může legálně a smysluplně s detektorem či bez něj vydat společně s odborníky na nikdy nekončící dobrodružnou cestu objevování vlastní minulosti. Může se stát důležitou součástí odborného poznání a jeho přínos bude vždy vidět. Tohle je odkaz našich předků, který určitě patří nám všem. Prostě to tady zanechali a je to naše území. Měli bychom ho poznávat, měli bychom si ho vážit a měli bychom se ho snažit zachránit. Archeologické památky jsou střípky naší minulosti, díky nimž můžeme lépe poznat i sami sebe. Pokud je dovolíme zničit, nenávratně ztratíme kus naší historie
a tím i nás samotných. Celý to hledání si říkám, že jednou převezme on po mně nebo vnuk a někde si veme tu knihu nebo půjde do toho muzea, vidí tam ten můj nález a to bude takový to dosti učinění, proč jsem tohle všechno dělal. Tohle je pro mě asi nejvíc, no, že jednou prostě veme vnuka syn, no, půjde a řekne, ano, tohle našel můj táta. To je nejvíc pro mě.